Tak trochu jiné zahájení dětského dne připravili dětem místní šardičtí dobrovolníci z kynologického klubu Šardice. Pejsci jsou nedílnou součástí našich životů a naše Česká republika je známa jako národ velkých pejskařů. To, že i s velkými pejsky se dá pracovat a ne, že jsou jen uvázáni u boudy nebo zavření v kotci, mohli děti vidět i na několika ukázkách. Dokonce v úvodu předvedli některé prvky ovladatelnosti i křehké mladé dívky. Jaký program z pejsky jste si dnes pro děti připravili? Tak přichystali jsme si ukázku německých ovčáků, maliňáků, jsou tady jiní psí, potom jsou tady nějaký agility, dogdenci, a potom ještě nějaký ukázka další psů. Ještě máte připraveného i figuranta, bude to ukázka obran? Bude to ukázka obran, bude tady prostě pán, který se tomu věnuje naplno, je to profesionál, bude tady ukázka nastávajícího policejního psa, který bude mít nějaký zásah. Jak myslíte, že jsou pejsci důležitý pro děti? Jsou dost, jsou to mazlíci. Já si myslím, že každý dítě, který prostě se podá psovi, tak bude jako mět rád pejska. Po ukázce aktivit z pejsky si již nad dětskými hrami vzali dohled paní učitelky z mateřské a základní školy v Šardicích. Pohyb je další základní věcí, které děti neměly možnost během epidemie koronaviru vykonávat naplno. Proto soutěže a disciplíny byly pro děti zejména pohybové. Jaké hry jste dnes pro děti připravili? Připravili jsme pohybové hry pro větší i menší děti, rozdělili jsme si to se školou a jedná se o prohazování míčem, takový dětský šašek je to, slalom, přetahování lanem, hod balónem na cíl a různé míčové hry pro lezání tunelem. Tady tyto hry jsme připravili. Jak vnímáte absenci pohybu u dětí v rámci vlastně toho, že byl koronavirus? Velmi to vnímáme a je potřeba pro ty děti teď hodně pohybových her připravovat. I v mateřské škole se snažíme hodně zapojovat děti do pohybových her a do cvičení. Minulý rok dokonce k nám přijížděli páni kluci fotbalisti mladí z Kyjova, školka v pohybu. Bylo to perfektní, protože děti to hodně bavilo. Byli tam mladí trenéři, což ve školce je absence tady těch mladých mužů. Takže děti byly nadšené a velmi je to bavilo. Snažíme se pro to dělat maximum. Jaké projekty ve školce a ve škole chystáte? Tak ve škole i ve školce jsme zapojeni do projektu Šablony 3 a jsou tam různé aktivity v těch šablonách. Hodně se zabýváme environmentální výchovou. My máme projektové dny zaměřené na tady tu výchovu. Jezdíme do různých ekocenter, kde se děti učí vlastně, jak pracovat v přírodě, protože je to hodně důležité, tady ta ochrana životního prostředí, tak to je vlastně náš takový velký plán v té školce, ve škole také, a teď z takových těch pokovidových dní, co chystáme, je teda, že jsme začali zase další akce dělat. Teď budeme mít dětský den, bude pasování předškoláků na školáky, kde je pozvaná i paní ředitelka a paní učitelka budoucích prvňáčků. A vlastně děti se tam rozloučí se školkou. A na konci školního roku chystáme výlet do Hodonína na Baťův kanál a tím vlastně tento školní rok ukončíme. Pohyb, pohyb a zase pohyb. To je to, co ty děti nejvíce potřebují. Ať už za pomocí pejska, který potřebuje venčit v přírodě, nebo za pomocí kola, koloběžky, balónu či jiného náčiní. Bez dospělých uvědomělých lidí to ale nepůjde. Velké poděkování všem rodičům, dospělým a vedoucím kroužků, všem, kterým na zdraví naší budoucí generace záleží.